Zdravím všechny v Daily Challenge 14. října 2021. Jako první máte zabít 5 zvířat vrhacíma zbraněma, to je třeba tomahawk, vrhací nože a podobně, ale myslím si, že tomahawkem jich sundáte nejvíc na jednu ránu. Tak, možná si to ukážeme, nevím, nejsou si jistý, co tady všechno budeme ukazovat dneska, ale každopádně nic na tom není. Jenom to nesmí být střelná zbraň, takže žádná puška nebo luk. Musí to být prostě něco vrhacího, nože nebo ty sekerky. Potom splnit misi Jamesa Langtona, to si na konci ukážeme na mapě, kde může Jamesa Langtona najít. A potom ve free roamu zabít 3 hráče. Takže potřebujete free roam event, který je PvP zaměřený. To je například Cold Hands, Railroad Baron, Fool's Gold nebo King of the Castle. Potom máte splnit 3 pose racy, neboli závody v pose. Takže potřebujete pose a potom jenom pustíte pose versus mod, který se jmenuje Race. Ale tuším, že to ty závody dává podle toho, kam máte označený waypoint, takže si dejte bacha, abyste to neměli přes celou mapu. Potom nazbírá 2 veverky. A veverky se vyskytují skoro všude po mapě, krom teda zasněženého ambarína. Ale musíte na ně mít štěstí, protože je to hrozně malinký a hlavně si jich musíte dobře všimnout. A potom tady máme 6. challenge, který nám udává nebo nakazuje, že máme tabák vykouřit nebo vyžvejkat. Takže buď si zapálíte cigaretu, doutník, jestli tady je, a nebo teda si vezmete chewing tobáku, který je dobrý na posílení dead eye. A jako poslední, tak je tady challenge navštívit obchod v Rhodes. Takže tam je butcher, stačí k němu jenom se ochomítnout okolo toho stánku a máte splněno. A nebo teda obchod, který je v baráku, ale tam musíte vlíst za ty dveře. Tak, teďka si teda budeme něco ukázat. Ještě si ukážeme na mapě. Jo, na mapě si ukážeme, kde je Rhodes. Asi nemá cenu ukazovat, každý musí znát to město, pokud tu hru chvilku hraje. A ukážeme si Jamesa Langtona. Tak, já to musím prvně oddálit. A James Langton bývá buď tady na Hennigenstedt, anebo pokud jste blíž tady té lokaci, tak bývá tady u jezera Don Julio, tady u té Heidi. Takže tam ho můžete najít taky. No, teďka si tady ukážeme to tobákou Smoked or Chewed. Pak si zajedeme do toho Rhodes. A ještě jedna věc tady byla. Jo, ukážeme si ten hod na něco, na nějaký zvíře. Takže ukážeme si tenhle challenge a tenhle challenge. Ten tabák uděláme hnedka, ať na to nezapomenu. Takže musíte do Provisions. A teďka tady je co? Tady jsou třeba cigarec, tak ti dáme. Pětkrát bude asi trošku překouřená, ale to nevadí. Ona to, ta moje holka docela dobře pobere asi. Kvůli challengeu obětuje všechno. Respektive já jí obětuju její zdraví a její plíce. Abyste tady mohli vidět, jak splní challenge tobákou smoked. No už to skoro máš, holka, vydrž. Teda ale jako jestli to fakt má být ekvivalent celý krabičky, když tam máme tu ikonku, že dává krabičku, tak to teda
Klobouk dolů, to musí mít tah jak mašina parní. To prostě musí mít plice jak lokomotiva. Nebo jak komín z cihelny. To jinak nejde. No a teďka za mě, proč stojím tady u tohohle toho kotlíku? Protože dneska v Trader Challenge máte sežrat 3 polívky. Já už jsem 2 sežral. Takže teďka se nám krásně splní tenhle ten challenge. Super, nádhera, máme zase něco hotovýho. A teď teda já se podívám, co jde vlastně házet. Cleaver, ten taky myslím šel házet, ale to nebude ono. Tady máme, jo, toto je jasný, toto jsou melee, takže to je jenom čistě na blízko zbraně. A tady máme throwables. A to značí prostě ty zbraně házecí. Takže throwing knife, jak jsem říkal. A nebo teda tady tomahawk, ancient tomahawk a bola. Takže vezmeme si tomahawk a jdeme zkusit tady něco sejmout. Já jsem předtím viděl, že tady něco běhalo, ale teďka už to asi uteklo nejspíš. A tady je dvojkový dýr. Ty vole! Tak to mě poser. Mně tady ta utekla, ta srnka, ale asi jsem tím omylem se střelil havrana. Nebo co se vlastně teďka stalo, já nechápu. Ale na druhou stranu zase nepřičetlo mě to ten kill tou vrací zbraní, takže asi ne, asi jsem netrefil havrana, ale najednou prostě tady po tom, co jsem to hodil, a ono to letělo teda dost jako do vrchu, tak slítl havran k zemi. Takže to ve mně jakoby evokuje ten pocit, že jsem ho sundal já. Ale nejsem si tím jistý. To jako nedokážu říct 100%. A nějakou trojkovou třeba. Já bych chtěl vidět totiž, jestli to sundá kvalitu, nebo jestli zůstane v takovém stavu, v jakým byla. Ne. Tady je to takový v debilním terénu. Tady se to nedělá moc dobře, vám můžu říct, ten challenge. Ale jo, tak ono... To je extrémně silný tady ty zbraně, takže když jste blízko, jak jsem teďka jel já, tak ju zabijete i do prdele prostě tímto mávkem. Akorát, co je blbý, že tím sundáte kvalitu. Ale upřímně to si myslím, že byste sundali kvalitu, i kdybyste tu trefili tímto mávkem do hlavy. Protože to je... Prostě těžká zbraň. A to už nějaký ty šrámy zanechá na tom zvířeti. Ne, já si to chci vzít, ale nemůžu. A kam jsem to hodil? Je to možné? Jo, tady jsem to zapích. Takže máme 3 otvory, pokud se nemýlím. A teďka teda bude ještě to o tom dostat další 2. Jako, ale není to nějak složitý challenge. Je to pohoda.
A nejlepší je vůbec, pokud máte štěstí na takový ty malý zvířata, jako já jsem teďka měl ty skunky, no pokud narazíte na králíky a podobný malý otvory. No, to je taky něco malý. No, zrovna králík, zrovna o tobě se bavím, kámo. Oho, tak to bylo brutálně. Já jsem viděl, jak se mu to zarilo normálně do zátylku za krk. O, tak ten dostal. Ale měl to rychlý. Ten nemohl nic cítit, protože byl okamžitě tuhej. To mu muselo přeseknout míchu. To jako musel být ve vteřině tuhej, ten králík. Ty vole, mě taky zláme vás asi za chvíli ten kůň. I když u mě už to udělal tolikrát, že já bych tady musel, pokud by to bylo podle toho, podle reálu udělaný, tak já už bych tady musel lítat jenom jako duch. Já už bych absolutně v sobě neměl kousek života. Tak pojď, kámo. A je to. Máme splněno, máme těch 5 zvířat zabitých vracíma zbraněma. A jdem teda mrknout ty další challenge. No vlastně tabák jsme udělali, vrhací zbraně jsme udělali a chybí nám už jenom ten Rhodes. Takže dáme ty vole, ne, on mě teďka nepůjde rozdělat kemp. To je na schvál vždycky, to dělá na schvál ta hra. A to mě zajímalo ještě. Jestli tímto mávkem zabijeme na ránu aj kojota. Jo, to musí být fakt silná zbraň, ale tak jo, vlastně teď jsem tím na ránu zabil aj tu srnku, takže kojota úplně bez problému to musí vzít. Kojotem to nemůže mít absolutně žádný problém. Tak jo, už mě půjde ten kemp. Prosím. Ne, furt ne. Pořád nic. Ne, zabrzdi, zabrzdi. Ať se mě nerozprchnou ty srnky. Dobrý, stačí jedna. Tu jsem chtěl teda, aby mě zůstala v trojkovém stavu, protože ji doplním do traderových zásob. Tak. Já zkusím ještě popojet někam kousek a doufám, že už mě půjde vytvořit ten kemp. Asi, jo, tady ale nepůjde asi. A tak jo, tady byl hnedka kousek vedle druhý kemp, ale najednou mě prostě ta hra povolí tady si udělat kemp. Nechápu jak, ale nebudu se pátrat potom proč. Protože jsem rád, že mě to prošlo. Tak, no a to bude poslední věc, kterou si tady ukážeme. A jak jsem říkal, tady hnedka poblíž je Butcher, stačí k němu doběhnout. Je to vlastně první obchod, co máte po cestě, pokud běžíte od Fast Travelu. A máte hotovo. Tak jo, já se tady s váma rozloučím. Děkuju vám za sledování. Pokud se vám líbilo, budu moc rád za vaše lajky a odběry. No a teď už vám přeju jenom krásný den. Čau.